Nezávislá. Krásný den, zdraví vás Lucka u podcastu Nezávislá. Mým dnešním hostem je takovej uvozovkách kolega v abstinenci a tím je herec Rostislav Novák starší. Dobrý den, Rosťo. Dobrý den, Lucko. Děkuji, že jste přijal pozvání. Velmi rád. Vy jste takovým vzorem toho, jak přestat pít a že i když se dostanete zase na dno, tak je důležité vstát a bojovat za ten svůj život. Před tím já se klaním. Jak dlouho jste čistý? Teď jsem čistý od recidivy 20 let, ale já totiž nepoužívám slovo bojovat, protože jsem tou recidivou prohrál a já už nechci. Nechci a ani to nejde bojovat, protože když použiju příměr, sklenice, to mě jeden tam terapeut názorně ukázal, sklenice, když jsem skončil pít, tak sklenice plná až po okraj. Mm-hmm. A napíjeli se člověk za 10, za 20, 30, 40, tak to hned přeteče. Ona se, ta sklenice, už nevyprázdní na dno, že by se znovu postupovalo, ale je to prostě plný, a což se stalo mně právě s tou recidivou. Předtím jsem 14 let byl takzvaně čistý, ale protože jde o progresivní smrtelnou chorobu, tak se to projevilo tím, že najednou, ale to byl šílený stav, že těch 14 let neexistovalo. V tom mozku najednou to úplně se vymazalo, cvak, a vrátilo se to zpátky tam, kde jsem skončil, a byl jsem zase tam. Ta smyčka jela dál a bylo to něco dobrovolné šílenství, kdybych to nazval. A byl jsem ve stavu, kdy už nešlo být ani tam, ani tven. Zoufalej stav. A to, že jsem měl jedno dno, tak jsem holt musel sestoupit ještě o pár schodů níž. A říká se, že čím větší dno, tím lepší, podaří-li se to, tím lepší návrat a stoupání vzhůru. A je to pravda. Já jsem si musel jsem si to prožít sám, když se říká kontrolované pití. A říkal to, ne, co to je? Jako po těch 14 letech asi tak 2-3 roky se to připravovalo na tu recidivu, že v té hlavě najednou začala fungovat bez pití smyčka. Tohle mě vadí, tohle není dobré a takové, jako ta duše. A pak najednou byla sklenice a ani jsem v podstatě nevěděl, jak, když se ptá někdo, proč ses napil. No, protože jsem nemocný. A ten démon si najde tu cestu. Máme co dělat s úskočným, mocným nepřítelem, jehož posláním je vás zmást. A ono se... Ano. Pardon, ale když se vrátím na ten úplný začátek, ještě před tou recidivou a před tím, než jste nastoupil na první léčení, kde už jste, kde byl ten moment, kdy jste si jako řekl už sám v sobě, jako je těžký potom třeba říct to nahlas, že jste alkoholik, ale kdy sám jste si už říkal, že už je to fakt problém? Já jsem si to říct nedokázal, i když jsem věděl, že něco se děje. A to je právě u alkoholika, najednou nesvítí signál. Pozor, už se blížíš do přes čáru, do... Ta hranice neexistuje, ona se přejde plynule a pak najednou už je člověk ve sramu. Že? To už pak je stádium, kde může být ani s chlastem, ani bez něj. To je,
Ale já nevím, statisticky se říká, ze 100 stejně pijících těch 5-6 do toho spadne, do té závislosti. Ono se neví vlastně proč, ale zajímavé je, že když jsem byl na prvním léčení v těch 40, tak celá ta komunita, to byli většinou vysokoškoláci, to byl inženýr elektro, inženýr archeolog, porodní, já nevím, spousta takových jako lidí schopných, talentovaných. Byl se mnou jeden mladý kluk, krásně psal, a doktorka Birkášová, kterou jsme měli už je neboštík, tak ta říká, to je nadějnej ten Vítě, jakože se z toho dostane. Já po letech jsem ho viděl v metru, natažený, nohy, krabičák u sebe, a říkám, Vítě, co tady děláš? Král nikdy neutíká z boje. Ty jsou jako šílený, tady ty příběhy, když to opravdu jako ten člověk přestane bojovat, nebo jako úplně na to nějak no, jako rezignuje. Ale právě já mám ten, jako v sobě mám nastavený to tak, jde-li o nemoc, tak se s tím smířit. Smířit, protože když říká, to musíš mít silnou vůli, já ji nemám. Vůle byla chlastat, ale to je stav, jako kdyby člověk vůlí chtěl ovlivnit cukrovku. To nejde. To je pravda. Jako samozřejmě je to nemoc. Jako pořád to někteří lidé berou jako slabost, že prostě slabost, nevydrží, že jsi prostě slaboch a jenom to svoji okolí vlastně ničíš. A tak, jo, to jako je tak nejméně 9 lidí, se říká kolem alkoholika, 9-10, to i Radkin Honzák, s kterým jsem právě byl v kontaktu v té mý rozpitosti, než jsem šel na to léčení. Jak jsem byl v takovém stavu, jako sebelítost, a volal jsem mu doktora. A víte co? Jděte už do prdele. Říkal, jak to? Pak jsem to, když mladší si měl syndrom vyhoření, tak jsme byli na přednášce, to je Tvrz na Chodově Radkina Honzáka, nechával jsem pamatit, abych si nepamatoval. On jednal se synem právě ohledně pracovní závislosti. Tak a vy teda z těch 40 letech, už to teda nějakou únosnou mez, to ne, už to už to prostě nešlo. Nešlo. A vy jste říkal, že za váma přišli vaši synové. Jo, to bylo dobře, mě byl švagr, psycholog, docet a další kamarádi, nech to já sliboval. A až pak, ale to asi, nevím, to byl zásah z hůry asi, že jsem vůbec je brál najednou. Najednou mi to bylo tak, když syni, ale ono se říká, že ty děti alkoholíků, oni se stávají dospělými a alkoholik je dítě. Že to je pravda, se prohodí ty role. Prohodí se ta role. Jo, tak já si pamatuju, že jak jsem měl ty stavy běsů, že jsem tahal peřinu nebo deku po celé, zkoušel jsem v koupelně na záchodě spát, syna jsem budil, trpím. Takže už máte vše. Děkujeme. Díky. Já trpím, tati, ale já musím jít do školy ráno, nech mě vyzvat, ale já trpím. A běs. Takže vy jste měl ještě jako nějaké jako stavy psychické, které vám ten alkohol přiváděl? Dalo by se říct, že jste se jo, dopil to je až jasný, tomu delirio tremens potom? Měl jsem ty abstinenční příznaky, jsou děsivý teda.
A když se vrátím jako hodně do... Natočil jsem 13. komnatu a šel jsem po stopách mého dětství a tak já jsem v těch... jsem 48. ročník, ty 50. roky jako... byly jako dětství nádherný, ale co mě fascinovalo už i jako obrazem. Jít kolem hospody a tam najednou to, že ten respůl, ta, tekla ta voda a ten kompresor tam, blafaty ty tatíci a cigárka pod tácky, mě to i výtvarně. Já, a když jsem točil právě tu 13. komnatu, tak jsme tam zašli do té hospody už přestavená, ale říkám si, já jsem byl vyvolený asi v tomhle tom, už jsem stříhal metr, kdy bude první pivo, takže už na devíce jsem jako měl nějakou zkušenost s alkoholem a pak během gymnázia a Adamu to byly ty 60. roky, tak zaprvé obrovská euforie z kumštu, ale to bylo celoevropský hippizáci, tady byly festivaly pantomima, divadla, teď to. No a k tomu byla ta sklenice. A mezi herci, je, nebo i na tom Damu a tak, se říká, že jsou jako velmi bohemští, takže ty večírky tam jedou, tak ono i celkově na vysokých školách, že jo, jako jo, si budeme povídat, ty no vysokoškoláci bylo jako to, paře. A teď to ještě bylo umocněné tím, že uvolnění, že jo, stávka na Damu, chodili jsme do divadel jednotlivě číst nějaký rezoluce a takový tak člověk nabitej, no a pak jdeme do vina, disku, úžasný roky, ale to ještě šlo a pak já jsem říkal, když se zatáhla opona úplně, takže jsem už vlastně, aniž jsem chtěl, nebo teď si to zdůvodňuji, emigroval do Chlastu. Ven to nešlo, tak co ve vězení, ale hold, to byla tato moje linka, se naplnila. Teď emigrovali kamarádi, jeden z nich, velmi mi blízký člověk, Julek Neumann, emigroval nejdřív do Rakouska, pak do Anglie, BBC a tak dále, a my jsme byli hodně spolu v kontaktu a ten byl pryč a oni mě opouštěli, samota, deprese z toho bolševismu a... Takže jste si uzavíral do sebe a do tak Chlastu. Jsem, je, dal se tak, to tak jako říct. Ale paralela je, že všichni jsme na tom, člověk si myslí jako alkoholik, já jsem Bůh. Všichni tadyhle buď mě serou s odpuštěním, jako tohleto, a já to řídím země koule. A když jsem s někým takhle ze stejné branže, z mokré čtvrti, tak říkám, ne, já nejsem Bůh, on je taky Bůh, tak kdo tady je ten Bůh, kdo je ten jako... A co vám dodával ten alkohol? A jak se říká, výborný sluha, strašný pán. To jo, ale co vám vlastně, jako když se řekne první alkohol, co se vám vybaví, kromě teda toho, že jste se léčil a tak? Ne, mě se zaprvé, jak jsem se zmiňoval, líbilo to prostředí a to, já to měl propojený i máma z máminy strany, že oni měli hospodu. Jestli, když byla těhotná, jestli mi tam ten hospoda na růžku v Dobříve u Rokycan. No a tak, já nevím, já to měl jako laskavost, to byla v té šedi a tak, ten, to byl obrovský přínos, a, ale pak už ten alkohol už se stal nutností a už to nebyla hra. Už a jaký to... jste měl opice? Byl jste agresivní nebo usínal jste někde? V opice,
ke konci už byli agresivní. To už byli agresivní. Okna. No, obrovský stávalo okna. Se vám to teda, že jste si něco nepamatoval? No, je. A dokonce, když měl jsem nějaký problém, tak jsem byl na Homolce a měřili mozek, takový ty přísavky, a já nevím, jak se to přesně. No, tam máte nějaké jako stopy potom, protože já to všude říkám, když jdu k novému doktorovi, byl jsem závislý, protože ono to stopy zanechá, to bezesporu. A dokonce i třeba teď po těch 20 letech, rok zpátky, nebo teď jako ke konci, najednou mám sen, ta suchá recidiva, že nemůžu spát, nemůžu najít chlast, tahám tu peřinu, nebo puste mě tady, a teď nemůžu najít nic, ale ono se to přenese z toho snu do reality. Takže ta kocovina v podstatě, nebo ten absťák, je v reálu, a teď se najednou mažou ty hranice toho snu a reality. No. A vy jste nastoupil teda ve 40 letech na léčení do Bohnic? Ne, to bylo u Skály. Mm-hmm. On tam sepisoval paměti, Skála, a byl tam šéf Mareček. Teď hraju Marečka. Ne, to je jenom shoda. Teďka v ulici. Ale zvláštní náhoda. Mareček, a já jsem měl obrovskou averzi vůči Skálovi, protože on občas vystoupil na té společené místnosti, a seděli alkáči jako léčebna, a proti byli takzvaně ti suchí. Ale já, když jsem je viděl, já si říkal, já nemůžu takhle vypadat. To není možné, kdy tam není nic. V těch hlavách jsem měl prázdný. A Skála, TDA, trvalá důsledná abstinence do konce života. A kdo bude abstinovat 10 let, může mi tykat. A já jsem, zkuste dítěti říct, musíš to uklidit a ty musíš abstinovat. Já se ti na to... Musíš a nikdy už se nenapiješ. To slovo nikdy pro mě bylo strašný. Proto třeba my na terapiích s mojí terapeutkou jsme si vždycky dali cíly. Jeden rok. Ne, pak, ale pak jsme zvyšovali. Jeden den. Nebo jeden den, no, ale že jsme si právě říkali ty cíle, jo, který máte jako pořád jako viditelný. Takže, jeden den, takže to slovo nikdy se nenapiju. A nikdy to, nikdy to nikdo neunes. No právě, nikdy, nevíte, co může být, že jo. No a teď ta prázdná tvář, která já říkám, ne, to ne. Pak tam občas, protože ten byl na toxicích, Popov, potom musím říct, vůči němu, já nemám nenávist, ale averze byla. I vůči tomu Marečkovi, ale nicméně střízlivost nastala, změna. A 3 měsíce jste tam byl, nebo jak dlouho? Celý 3 měsíce. A když jste vystoupil z té léčebny, jak jste se cítil? Cítil jste, že to dáte? Cítil jsem, protože ta Marienka Birkášová, dvorní, moje osobní terapeutka, byla výborná a říkala, vy to zvládnete. Já jsem se snažil být otevřený, dokonce žena tam byla se mnou týden na manželský terapii, měli jsme super komunitu, tam už jsou mnozí neboštíci. A ona říkala, protože to na mě viděla, vy se musíte naučit mít zase zpátky rád. To je... Ta sebeláska je hodně velký téma. A z toho, ne,
nesmí to překročit, že jo, v narcis. Ne, to zase ne. Ne, ale on... najít se, jako mít se rád a takový pak můžu dávat dál. Přesně, ale ono se řekne sebeláska, jako kde kdo vám řekne, ježiš, to je jasný, že si mám rád, ne, to je jasný, ale ono to tak jako prostě je to těžký, nebo pro mě to bylo hrozně těžký a stále jakoby se učím, fakt já, jako se prostě říkám, netrestat a mít se opravdu ona, jako rád. Já po té recidivě to byla tak strašná výčitka, že se to nedalo unést. Chtěl se spáchat sebevraždu? I to tam bylo na programu. Jenže nebyla, ona nebyla síla už na nic. Ani na to vzít kudlu pro vás. Nebo, nebylo nic. A až po třech letech teprve mě začalo docvakávat, vole, si nemocné, jak se s tím smíš. A teprve začala nastupovat odměna. Ale díky tomu, že se člověk, nebo já, nebo kdo, komu se to daří, že se vrátí k pokoře, že si uvědomí, že život je dar a tak jako s dárkem zacházet. No, je, to pra, je to pravda. No, že ale... tam, je to nemoc duše. Je to prostě nemoc jakákoliv jiná, akorát prostě není viditelná. Je tady v hlavě a o to je více zákeřnější. Je velmi, velmi zákeřná. Je. Jak to nesla vaše manželka celé toto, protože vy jste... to překonali, vy jste se nerozvedli se spolu do dneška, ale pro ní to taky musela být velká zatěžkávací zkouška. Bylo. Mluvili jste spolu o tom? Mluvili. Potom už vlastně po té recidivě jsme to nerozebírali. Mm-hmm. Já jsem potřeboval... tak jako dospět. Dospět a to musí člověk sám. Jako to nemůže... A byly tam výčitky, když přišla ta recidiva, ta narušení důvěry toho, že jste znovu ale do toho spadli. No, vůči sobě. No právě. I samozřejmě, ty výčitky jsou šílený. Jako strašný. Ano, to je horší než nějaká kocovina fyzická, no, je to psychická. No, to je strašný. A teď si to uvědomit, ty si... Ale ne, nešlo to... pojmenovat, nešlo to zachytit, těch 14 let střízlivosti bylo hrozný. Ta guma byla strašná, ale ten návrat, zvláštně, že se scházím s lidma, kteří vstoupili do toho podsvětí tam, že se najednou ozývá i vděk, že jsem se stal tím, že jsem vstoupil do toho suterénu, do toho bahna, to, protože tím víc se pociťuje růst nějaký a radost z každého dne, což třeba lidi, kteří si tímhle tím neprošli, tak tenhle stav nezažijou. Mm-hmm. Nezažijou to z toho pekla najednou vidět... Ani ty lidi nevědí, jaký je to bažení po tom alkoholu. Taky spousta lidí mi říkalo, tak proč si dáváš tu skleničku dál a dál? Ale já, když jsem se rozjela, když jsem si dala tu skleničku, tak jsem chtěla další a další a nešlo to zastavit. To opravdu nešlo, jako to byl rozjetý vlak. Se říká a právě... nemohla jsem myslet na nic jiného, než na to, že prostě potřebuju si dát další. Jo, to se říká potom, jedna je moc a sto je málo. No. To je přesně, to je ta choroba. Ta se tímto takhle projevuje. Jedna je moc a sto málo. A pak už... A co vám abstinence dává? Neskutečný radosti. A není to přitom přehnaný.
Máte jiný pohled na svět? Jiný, naprosto jiný pohled. Je stále se vlastně i sama jste říkala, že se jako učíte. Mm-hmm. Já se taky učím s tím letím, co nelze změnit, s tím se smířím. Já chtěl překopat svět jako blížní a tyhle dvě se musí chovat takhle. Ne. A zažít, a to je úžasný, zažít vděk, že to není jenom slovo. Já jsem vděčný a to, já to ne, předtím to pro mě, co to je vděk, to, to nic, ale najednou, a co to je ta pokora, to se mám před někým klánět, nebo ono to je tak zdánlivě jednoduchý, prostý, ale pakliže se člověk vyhrábe takhle, tak je to obrovský dar. Člověk zažívá úplně jiný pocity. Jiný. Já, jak si třeba, já bych si neužil tak vnučku šestiletou jako teď. Mm-hmm. Já jsem chtěl, nic by nebylo, nic těch bezesných nocí a těch kocovin. A já spím. A žena mi říká, ty spíš? Jako já se budím v noci. Nebo... Já spím. A spánek je taky dár. To je, protože ten alkohol to strašně nabourává a člověk a je totálně to člověk, jako no, mimo. Ale hlavně je otrokem. Já jsem načetl jsem 10 půlhodinových částí z knihy Jiný život per Ulla Enquist. Švédský spisovatel už teda je neboštík v posledních dvou let, nebo, ale to jsou pasáže. Já když jsem čet, že on měl problémy s alkoholem a já když jsem to čet, tak se mi takhle klepaly ruce ty pasáže, kde bylo o tom démonovi a on, což je nádherně, myslím, vyslovený, tam je pasáž, kdy on, dokonce Arnoš Goldflam si pamatoval na jeho přednášku a on to, ten autor píše ve třetí osobě a on tam právě na přelomu 89-90 byl teda v té Praze a měl přednášku, říká Per Ulla Enquist, měl přednášku a zatímco se Evropou šířila svoboda, Per Ulla šel do hotelového pokoje, aby se uzamknul do dvou lahví vína a byl šťastný. To je přesně svoboda a nesvoboda, aby se uzamknul. Mm-hmm. To je pravda. O čem přednášel, si nepamatoval. A on prošel třema léčebnama. Nepomohlo to. Potom v závěru, když psal tu knihu, doporučuji, skvělý čtení. Dobře. Tak pořídím. Měla si tři léčebny. Na Islandu v noci utek v ponožkách, v mrazu, běžel jako v perníkový chloupce, kde svítí světýlko, šel za světlem a úplně zmatený, ale končí to nádherně. Poslední větička, takový bychle a věděl, že je zachráněný. To je hezky. A ptají se vás taky lidi? Třeba mně se stává, že se mě lidi ptají na to, jestli jsou závislí na alkoholu, jestli si myslím, že mají problém s alkoholem. Já jako kdybych byla nějaký jako teďka jako maják na to, jestli jako člověk má problém s alkoholem nebo ne. Jako u dost lidí si to třeba myslím, že tam jako je to na hraně, ale jestli vás taky považuju za nějaký ten maják, nějaký ten metr toho, jestli už překročili tu zdárnou hranici toho alkoholismu a normálního života. Ptají se? Taky. Vím, že právě jeden, nebudu jmenovat, nic. Velký problémy s alkoholem, řídil a to. Potom 3 roky nepil
A pak mi najednou vidím, že má lahváčka. A říká, to je, pane Novák, to nevadí, že to jedno, já jsem říkal. Bohužel, buďte tam, kde jste skončil. A tak jo. Poslední otázka, to vždycky dávám svým hostům. Co byste poradil lidem, kteří jsou teďka jakoby na rozhraní, že jako vědí, že mají ten problém, ale pořád to ještě nedokážou jako asi přiznat třeba tomu okolí, nebo nevědí, co s tím mají dělat. Co byste jim řekl, aby udělali ten první krok? Přiznat si prohoru. To člověk nerad přiznává. Bojovat dál nelze. Nelze, protože proti mocnému démonovi, ten je opravdu velmi mocný. A znovu se dostat na lopatky, to už by byl konec. Takže přiznat prohru a vědět, žít v naději, že se podaří najít zpátky radost, upřímnou radost. Ne abstinovat nebo nebejt střízlivý z musu, ale z radosti. Z radosti, protože ta se vrací a zúročí se, jako když se cinkalo, že jo, na Václava, že bude svoboda, tak ona taky, ale to nespadne do klína. Ono trošku se zamyslet, vrátit se k pokoře a vůbec vrátit se k životu, protože ten démon je opravdu smrt. Já vám děkuju za náš rozhovor, za ty vaše slova. Jste velký bojovník, nebo vy tomu teda říkáte boj. Já si myslím, že každý, kdo si takhle jako vybojoval svůj život zpátky, je velký hrdina. A jenom nakonec řeknu abstinenci zdar. Jo, já použiju to též, řeknu střízlivosti zdar a jsem moc rád, že jsme se takhle, Lučko, sešli a obavíme, o čem je řeč. Přesně tak.